Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniema. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No. Fajn, Scaletto! Stílej! Allora, Sparategli, è armato! Turito nepůjde! Vaffanculo! Máš granátka? Asi jsme našli kulomet! Bacha! Hoď do toho okna granát! Čelo sotto tiro! O, kurva! Scaletto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Na schodě! Hele, makaroni! To je pro vás! Bez urážky, Scaletto. Sej dveře, Scaletto! Arrenditi! O gli faccio saltare il cervello!
dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un'offerta da fare. Ma è più davvero Don Calò? La guerra è finita. Cacetto, un congeco hanno samaretà come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava siciliana. Ten krátce vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. O dva roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Tak tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sere medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv lepší než zákop. Kde se kurva vzala to zasraný počasí? Prý je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, Vito? 2 roky? Skoro 3. Večírek Tony osačili, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka, těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změnit téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě, trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calò. No neříkej, Don Calò, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaily, co? Od starýho Petna. He, takže seš pravej válečnej hrdina, co? A co pak, vojel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejka a všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Salut. A salute, čendány. Tak cože seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila. Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, a co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co? Ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Cože? Hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi.
Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil vloh. A kde vezmu prach? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač. No tak, vole, teď jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. A jsme tady. Díky, drobný syne. Hej, co je novýho? Jak se vede, vojáku? Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? Abych pravdu řekl, nic moc. Všichni chtějí, aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Rád bych měl nějaké dobré zprávy. To já taky. Tak jo, měj se. Tak se měj. Je to? Jsi to zdravím, ty? Slečno. Jasně, že naš. Jo, to se v Pearl Harboru říkalo taky, když letěli Japončíci. A jak to dopadlo? To bylo na Havaji, blbče. Japonsko je daleko. Hele, tak se podívej. Třeba nevidíš hvězdy a pruhy? Jo, no už je vidím. Ty máš ale dobrý oči. Sněhové bouře. Američtí mariňáci se vylodili v Manile. Ahoj, mami. Jsem doma. Vy to, můj chlapče. Můj chlapec je doma. Už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Frančiska i já na tebe, Vito, hej, Segro, tak jak dlouho se čekáme. Sedni si, musíš mít hlad, Vito. Frančiska ti udělala moc dobrou večeři, zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Tak a jak jste se měli vy dvě? Franky, co pořád děláš? Pořád bydlím tady s mámou. Mám dobrou práci v kanceláři, zaplatí nám to účty. A už jsem začala splácet některé tátovy dluhy. Francesco, o tom teď mluvit nebudeme. Jaké to bylo, mio bambino? Musela to být hrůza. Měla jsem strašný strach. Každý den jsem se za tebe modlila. Jsem v pohodě, mami. Většinu času jsem jezdil jeepem, jenom někdy jsem musel bojovat.